Celý čtvrtá A svůj program, který poběží na Vánoce a pohádky to rozhodně nebudou. Takže obrovský potlesk pro letošní maturanty. No, a chtělo by to byteček, teplej belíšek, protože Jacky je zmrzlík. Yeah.
jsem se právě osprchoval, tak jdem na to. Ach, můj bože, nepřestávej. Jo. Ach, ještě. Jo, ještě. To je ono, ach. Ach, ty to děláš jako král. Ne, to se tam nevejde. Au. No vidíš. Nějaká fanika Justina Biebera. Tak Justina.